Jsem Pavel 1111 Sci-Fi a tohle je nový video z pyrotechniky na rok 2014. Tento rok mám to docela dost málo, ale i tak. Takže mám tady mám tady nějaký ty normální malé raketky. To už bylo i video, jak jsem odpaloval, to je z minulého roku. Potom fontány, ekny, potom tady mám 31 římských svící, což už je docela hodně, ale taky nic moc ještě. Potom tady mám černou mabu, to je klasika, mám skoro každý rok. Potom tady mám po domácku vyrobený koberec, 2 megapetardy, potom tady mám 15 normálních petard, ty jsou taky starší. A potom tady mám nějaké ještě petardy, to nevím kolik je. Potom mám tady 5 kulových pum, jednobalný megapetard, jsou to ty nový. A ty už mají zápalnou šňůru, takže jsou celkem bezpečný. No, trošku. Potom tady mám 2 krabičky pirátů, normálních, klasických. Potom mám 3 rakety a 3x balení prskavek, jedny jsou malý a 2x jsou velký. Teda tohle je všecko. No. A já teda nevím, jak to bude s natáčením, ale určitě bude ještě speciál na Silvestra a to se asi bude hrát Left 4 Dead 2. Takže se těšte, možná budou i normální díly nebo natáčení, když tak napište do komentářů, jestli byste chtěli nebo ne. A ještě bude taky odpalování, možná, teda jestli nějak to, ale určitě snad něco bude odpalování, takže se těšte a zatím čus.